Mé jméno je Charlie Nejakovský, tohle pořád GameSover a já vás vítám u informačního videa. Máš rád moji tvorbu, moje komentování her a můj humor? V tuhle chvíli máš šanci mi nadiktovat jakoukoliv vymazanou hru chceš, abych já ji natočil. Může to být střílečka. RPGčko. Závodní hra. Oh, get slammed! They see you rolling! They hate it! They're trolling, they're trying to get you bad and dirty! Woo! Plošinovka. A nebo nějaká blbost. Takže pokud tě napadla nějaká hra, kterou by si ode mě chtěl vidět, určitě mi to hoď dolů do komentáře. Pokud se tam objeví hra, kterou ty chceš, tak u toho komentáře dej palec nahoru. 100% mi tím pomůžete při rozhodování, jakou hru mám natočit. Proč tohle to celé vzniklo? Je to prosté. Bohužel zkoušel jsem několik her, které se nechytily a mají nízkou sledovanost. Nevím, jestli je to mnou nebo tou hrou, ale právě touhletou cestou, abych se dozvěděl, jestli ta sledovanost je udělaná mnou nebo tou hrou. No, doufám, že to je snad tou hrou. Takže OK. Pokud chcete ještě něco napsat, tak určitě do komentářů nebo do soukromých zpráv. Určitě se podívejte na moje facebookové stránky, které jsou v popisku videa. A u dalšího videa, čiii!